Takže, dobrý večer, dámy a pánové. Ahoj kamarádi. Ahoj kamarádi a přátelé, zdravíme vás z cesty domů do Ostravy a do Karviné. Udělali jsme si přestávku, abychom se s vámi podělili o informace a dojmy z dnešního dne. Začneme takovou informací, která potvrdila naše nejčernější obavy. Takže sešli jsme se s profesionály z PR, kteří prostě, protože s námi sympatizují, tak nám nabídli své služby a konzultace s lidmi, kteří mají přístup přímo k Facebooku, a dozvěděli jsme se to, co bylo téměř jasné a jisté. Na tu mou stránku magistr Lubomír Volný byl přidělen přímo cenzor, takže tu stránku hlídá přímo konkrétně fyzický člověk, nikoliv už jenom nějaký robot, a ten dotyčný konkrétní člověk prostě nasazuje všechna ta opatření na tu stránku magistr Lubomír Volný, a podařilo se mu, protože to je kvalitní profesionál v oboru cenzorství, tak se mu podařilo dosah té stránky snížit už nějakých 95%. Takže bohužel ta stránka magistr Lubomír Volný je v současné době spíš past. Já vás teda prosím, abyste chodili spíš na stránku Volný blog, anebo na skupinu Volný blog, protože cokoliv nazdílíte přímo z té stránky magistr Lubomír Volný, tak to už nikdo nikdy z vašich kamarádů a přátel neuvidí. A tak, jak jsme vás kdysi prosili, abyste z té stránky sdíleli, tak teď je to přesně naopak. Teď vás prosíme, abyste buď to sdíleli přímo restreamováním obrazovky, anebo abyste chodili na stránky Volný blog a na skupinu Volný blog. A nebo se k nám přijdete na Telegram, tam je taky oficiální stránka Volný blog a diskuzní skupina Volný blog. To by bylo k našemu boji s cenzurou. No a teďka s Mariankem se můžeme pobavit o tom, jak probíhalo dnešní jednání stavebního zákona, kde se krásně ukázalo, že opozice, když chce, tak umí kousat, a opozice, když nechce projednat nějaký zákon, tak prostě to té vládě nedovolí projednat za 4 hodiny a 37 minut. Takže Marošku, co se dneska stalo ve sněmovně? No, v té sněmovně bylo nádherně ukázáno, jak to funguje. Já jsem nebyl vůbec v obraze, ale většinou ti členové ostatních stran jsou nějak seznámeni s tím, že se nějaká obstrukce konat bude. Já jsem se ptal jednoho člena KSČM, jestli se vůbec dneska dostaneme k tomu hlasování, a to bylo někdy, já nevím, v 11 hodin, nebo pravděpodobně asi ne, tak jsem tomu nevěřil, ale opravdu Piráti a ODS obstruovali velmi zdárným způsobem, zdárným, pěknýma metodama, jak to má být. Prostě musím teda říct, že Stanjura z ODS, ten tam měl velice, velice dobrý projev, se týče nějakých výběrových řízení na nemocnice a tak dále, což jako nebylo k tématu, ale bylo to opravdu o tom, že tam kdo zakázky získá ten, kdo bude mít rychlejší klik. Jo, takže kdo má nějaký algoritmus na to, nebo nějakou prostě počítačový upravený program, tak by vlastně bez nějakých nerozhodovali by kritéria nějak výběru, co týče výběru láce nebo stylu práce a tak dále. Jo, takže a prostě jde o to, ale tady jsme nádherně ukázali, tady bylo nádherně ukázáno, jak obstruovali Piráti, obstruovala ODS, nechtěli vlastně ten stavební zákon, aby se o něm hlasovalo, protože tam byla od tří hodin byla už vyhlášena nová schůze, takže maximálně by se mohlo jednat do těch tří hodin. No a oni, vlastně když se to už neprojednalo, bylo jedna hodina, ale pauza byla vyhlášena o dvou, no a oni si vzali do těch dvou hodin prostě přestávku, takže se o tom už dál nejednalo. Tam chtěli prohlasovat potom, že ta schůze bude pokračovat v pátek, ale jak jsme slyšeli, tak pravděpodobně nebude, ale prostě dlouhýma, a i když nám zkrátili, teda řadovým poslancům zkrátili vystoupení na 2x10 minut, tak přece jenom ti, co měli přednostní práva, omezování nebyli, ale to bylo fakt krásně ukázáno, bylo to skvělé, že k tomu se vůbec nedostalo, k tomu hlasování, a otázka, kdy to vůbec bude pokračovat. Takže když se chce, obstruovat se dá,
A za mě to byla ukázka prostě krásné práce opozice. No, hlavně to byl důkaz toho, že jak vláda, tak celá opozice prostě chtěla ten pandemický zákon. A když vám kdokoliv bude vykládat cokoliv jiného, tak vám prostě lže. A je úplně jedno, jestli je z vládní strany nebo z opoziční strany. A je úplně jedno, jak hlasoval u toho hlasování o pandemickém zákonu. Protože tam by stačil jeden klub. Jeden jediný klub, který by obstruoval takto se dvěmi přednostními právy. A jak říkal Marián, ti lidé prostě z ODS, i od Pirátů, i od Topky, mluvili prostě o něčem úplně jiném. Protože měli přednostní právo, tak místo toho, aby mluvili o stavebním zákonu, tak si mluvili o přidělování zakázek. A tak to prostě funguje. Když někdo nechce, aby byla navolená Rada České televize, tak se mu podaří prostě to hlasování 3x, 4x odsunout. Přesně tohle se stalo. A když někdo nechce, aby se projednal stavební zákon, no tak ten zákon se prostě projedná. On se zřejmě později projedná, protože ta vláda tomu dá prioritu, zařadí to v úterý jako první bod jednání, nepovolí zařazení dalších bodů a tak dále a tak dále. Ale trvá to. Takže by stačilo, aby jeden jediný poslanecký klub nedovolil, aby se pandemický zákon schválil za 4 hodiny a 37 minut a ten pandemický zákon by neplatil. Ale samozřejmě to vám nikdo neřekne jen tak a tyhle informace ze sněmovny nejsou většinou součástí nějakých zásadních televizních spotů, kdyby vám někdo vysvětloval, k čemu všemu se to dá použít. Prostě dneska proběhl jasný a 100% důkaz toho, že všechny poslanecké kluby ve sněmovně chtěli, aby byl pandemický zákon schválen. Druhou takovou dnešní informací je to, že jsme byli požádáni o vyjádření, jestli podpoříme odvolání vlády Andreje Babiše, a my jsme dali jasné prohlášení, že my chceme, aby Andrej Babiš a Hamáček si vyžrali to, co napáchali v rámci covidové krize až do konce volebního období. Toto je totiž plán Andreje Babiše, nenechte se zmýlit. I když se teďka dívají třeba nějací příznivci hnutí ANO, nenechte se zmýlit. To je aktivita Andreje Babiše. On se domlouvá s opozicí, aby byl při nejhorším ten chudák premiér, který bude odvolán, a nejlepší pro něj by bylo, aby nastoupila nějaká úřednická vláda, třeba s panem Primulou, který by v těch lidech vyvolal pocit svými opatřeními, že zlatý Babiš, jak za Babiše bylo dobře, že vlastně takové šílenosti, jako jsou teďka pod Primulou, nejsou, a Babiš, aby získal šanci takhle těch 5 měsíců, co je dovoleb, aby se mohlo vyvinit z toho, že on za to nemůže, aby v očích hlavně svých voličů, jeho voličů se zapomnělo na to za Hamáčkem, co tady napáchali. Takže my poslanci Volného bloku, my chceme, aby si to ta vláda opravdu vyžrala až do konce, protože tady povraždili tím, co dělali, prostě povraždili 20 tisíc lidí. A ještě v tom teďka pokračují, protože jak prohlásil pan ministr Arenberger, už je krásný jaro, už nám tady lítá hmyz, tak vy se nedostanete prakticky nikam bez toho, že byste byli testovaní, a teďka chtějí tu povinnost kontroly přenést buď to na hostinské, nebo na ty provozovatele, anebo to dát na ty klienty s tím, že budou chodit kontroly z hygieny a z policií. Takže připravme se na to, že svobodu má jen ten, kdo si ji zaslouží. A já osobně tady v tomhle budu prosazovat cestu velice silného občanské neposlušnosti, občanského odporu. A prostě, když přijde nějaká hygienička nebo hygienik do hospody, tak já se s ním prostě bavit nebudu. Nebudu se s ním bavit. Ten člověk prostě pro mě nebude existovat, to bude vzduch. Nebude mě vůbec zajímat, vůbec nebudu vědět, že tam je. Pokud přijde s policisty, tak hodně dlouho budu přemýšlet nad tím, protože není zákonná povinnost, abyste u sebe nosili občanský průkaz, vy ho prostě nemusíte sebou nosit. Takže hodně dlouho budu přemýšlet nad tím, jak se jmenuju a kdy jsem se narodil. A když takhle bude hodně dlouho přemýšlet celá hospoda, když nevyměknete, chlapi, když opravdu nevyměknete, a bude takhle hodně dlouho přemýšlet celá zahrádka, jak se vlastně jmenujete a kdy jste se vlastně narodili, tak si myslím, že než dojde k tomu jedinému, který u sebe nějaký ten test bude mít, tak ta celá zahrádka se prostě rozejde domů. A tak nějak si nedodu představit, že by ty zahrádky chodilo kontrolovat 50členné komando,
A i kdyby ho chodilo, je chodilo kontrolovat 50 členů komandu, tak vaší povinnosti pochopitelně je klást ten odpor. Nevím, jak se jmenuje, já si nemůžu vzpomenout, mám asi trojku v žíle a všechny si nás tady odveste prostě. A informovat všechny kamarády a kolegy z ostatních zahrádek, že policie České republiky nebo městská policie nebo hygiena nemá nic lepšího na práci, než vás buzerovat. A osobně tady říkám, že když přijde na nějakou šikanu, že bych nemohl se synem na koupaliště nebo něco podobného, že se tady zavede nejdřív testovací apartheid a z toho potom vakcinační, tak já prostě si budu tisknout a psát miliony papíru. Nikdy se nepodvolím tady tomuhle teroru a vyzývám k tomu i vás. Prostě to dělejte, nesouhlaste s tím. Jakmile dneska kývneme na testy, tak příští rok budete kývat na injekce. Tak to je, jinak to nebude. Nekývejte na testy. Bojujte s tím systémem, riskujte pokuty, protože když nebudete bojovat se systémem a nebudete riskovat pokuty, tak vás čeká injekce. A nečeká vás dvakrát za rok nebo dvakrát za 6 měsíců. Dneska už nám tady řádí 56 mutací a na každou mutaci dostanete injekci, tak to prostě bude. A opravdu svobodu má jenom ten, kdo si ji zaslouží. A když nebudeme bojovat, tak skončíme v pekle. Bohužel nejhorší na tom je to, že tady ty šílenosti vycházejí z hlavy pana ministra Arenberga s klicím jménem kůže bývalého estebáka, bývalého komunisty, Šmejda, který kandidoval za Piráty do Evropského parlamentu, prostě prodejná, já to řeknu na rovinu, prodejná děvka. Tenhle člověk, já začnu trošku ze široka, ale já když jsem v 70. letech, koncem 70. letech se zajímal tu politiku na západě a viděl jsem tam ty členy vlád nebo ministry, premiéry a takový prostě z těch západních zemí, který nějakým způsobem pochybil. Byť se to ani neprokázalo a tihle lidé byli okamžitě odstaveni, nebo sám podal demisi, odešli. Já jsem zhlížel k této demokracii. A dneska člověk, taková špína, který prostě lže ve svém daňovém přiznání, který na své klinice prostě vydělává na klinických testech na pacientech a nepřiznává to ve svém daňovém přiznání a jsou to desítky milionů, který nějakým zázrakem v daňovém přiznání jako veřejný činitel, jak to musíme dělat my s Lubošem, jo, musíte přiznat úplně všechno a on nějak zapomene na svých 10 nemovitostí a kilometry čtvereční ploch, které vlastní pozemku, takže je to velmi podivné. Já bych spíš řekl, že to je prostě zločinec normálně, když ho na to upozornili, tak najednou se to daňové přiznání upravilo a velký návod mu k tomu dala asi Alenka Schillerová, která v nějakém rozhovoru řekla, že no to se prostě může stát, že zapomenete třeba na 1-2 bitcoiny, jo, a zapomenete na to. No, ten bitcoin má dneska 7 100 000 jeden, takže to tak navádí paní ministryně financí své ministry, své spolustraníky prostě